Singularity je nová skvělá střílečka od studia Raven Software. Jde o jeden z našich tří nejdůležitějších titulů tento rok. Půjde o časoprostorové skotačení mezi lety 1950 a 2010. Hodně jsme nadšení z příběhu, který je velmi zajímavý, ale také pořádně složitý. Můžete nám říct, o čem je příběh? Herní události začínají roku 2010, což je vlastně příští rok. V prvních minutách uvidíte, jak se hlavní antagonista vrací na ostrov v Rusku, který byl mnoho desítek let zakázaným územím. Karanténa nad lokací byla z bezpečnostních důvodů vyhlášena v 50. letech. Padouch se vrací restartovat reaktor, jehož provoz byl kdysi zastaven. Proč to chce vůbec udělat? No, zjistil, že vědecké experimenty z 50. let se zabývaly přesunem předmětů skrz čas a jak to tak chodí, jediným cílem padoucha je experimenty obnovit. Jenže tím ohrožuje existenci celého světa. Vy se na ostrov dostáváte jako pilot průzkumného letadla. Jehož misí je zjistit, co se vlastně u reaktoru děje. Letadlo havaruje a vy budete odhalovat minulost přesunováním se mezi 50. a současností. Tak o tom je náš příběh. Hra se odehrává v Rusku. Kde jste brali informace? Na internetu nebo jste se do Ruska vypravili? Informace jsme spíše sbírali na internetu nebo v knihovnách. Do Ruska jsme na výlet nevyrazili. Sovětský svaz, jak ho uvidíte na monitorech, je vlastně naše vlastní interpretace strachu, který měly Spojené státy ze Sovětského svazu. Víte, zakladatelé studia Raven vyrůstali v době, kdy probíhala studená válka. Poznali, co jsou to cvičné poplachy pro případ náletu nebo výbuchu jaderné bomby, slyšeli o Rusech jen ty špatné věci a báli se jich. Singularity se rozhodli použít tento dětský strach jako jeden z hlavních motivů. Z toho usuzuji, že čas hraje klíčovou roli. Najdeme předměty, které se nedají skrz čas posílat, nebo můžete přesouvat cokoliv. Přesunování objektů skrz čas funguje jen na vybrané předměty. Důvod je jednoduchý. V našem příběhu uvolní výbuch reaktoru element 99, který umožňuje věcem cestovat skrz čas. Element 99 po výbuchu ulpěl jen na některých předmětech a to jsou právě ty, které můžete přesunovat. Z pohledu technologie je samozřejmě důvod jiný. Je nesmírně náročné naprogramovat přesunování všech předmětů na ostrově. Jsou na časových skocích vystavěny také nějaké hádanky? Naším cílem je vyvážit hádanky a akci přibližně na poměr 40:60. Chceme tedy po hráčích, aby trochu přemýšleli a používali přesunování předmětů časem pro řešení puclíků. Nejprve půjde o jednoduché hádanky, jako přesunout elektrickou skříň časem a zapojit jí. Časem se ale naučíte systém využívat a pucly už budou třeba o přesunutí letící kulky a ještě později půjde o komplexnější hádanky. Přesunování časem je podstatné pro řešení valné většiny problémů. Výrazně je ale oddělujeme od akční části hry. Budete chvíli střílet, pak bude hádanka, pak akce, hádanka, napínavá akce a tak udržujeme dynamický rytmus hry a hráč se neustále zabývá něčím trochu jiným. Jak budete vyprávět příběh? Máme spoustu vypravěčských metod. Ozvěny minulosti jsou jednou z nich, pak máme samozřejmě audiology anebo projektory, které pošlete do minulosti a uvidíte starý film, anebo budete nacházet zápisníky a další věci, které vám pomohou zjistit, co se na ostrově vlastně stalo a co se na něm právě teď děje.